nevím, ale ty se na to vymlouváš. Co máš? Tady říkáš, vole, že já napíšu setup, vole. A hraju hovno. Hádám, že borec není mat. Kalku. Ty píše, do nás dává bounty už, ty vole, co blázni do kurby. Počkej, vidím ho! Počkej, kurva nemám meč, kurva! Aaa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 a
Kde jsou busta? Tady vevnitř. Kde jsou mám tu? Oba dva, jo. Oba. Jo, oba. Piče, nahy. Kokote skupenej prostě, ty jsi přijebanej, bo. Já jsem chtěl vzít ten big, ty kokote. Jo, ty jsi chtěl vzít big, jo. No, představ si, no. Minus 120, dynamo. Obavně, obavně, obavně! Na hit, na hit, nice! Left. Ty pičo, jsem dal... Jsem mi dal minus 120, to jak rychle se vyhealovala. Ne, tady buste, jo, tady, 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 tady! Pičo, už sem letí. Pojď, já ti otevřu dveře. No, tak nechce letět. To komu odjebalo? Nevím, mě to odjebalo a jeho net. Mě to, ono to odjebalo přímo ke mně. Ježiš. 120. Píče, kdybych chtěl vyžrat. Ty svině. To je tady ten u mě dostal raketu jak svině. Hm, nice, no. Tak se třeba pojeb, ty koko, to je blej do píči. Kámo! On prostě pětkrát shockwave ne do píči. Dobrý, to hantím. Dobrý, on je v risky. On je v risky prostě, kámo, ne. Ty lidi jsou postižení, to není možný. On prostě radši dívne toho kámoše, kámo, ať si může hrát na body, ty kokot. No, my už jsem letěl tak 4 bounty do píče. To furt hantíš? No, jako, nevím kde, já vidím ho. On si jako myslí, že mě uteče, jak se asi posral, no jako. Nevím, pro mě to zabije ještě. Nevím, dostal 120, jako. Tam nefří 90, asi hajdu. Ty pičo, tomu budu tancovat Elka na hrobě, kokotovi. Hned jak ho zabiju, piču se, pojď sem. Kamu, ty musíš být mentálně mimo. Ty odebe. A já se cením. To ti prcá na hlavu. Dobrý hanky je. Kde jsou ty krysy skurvený? Letí svety. Já jsem tomu jednomu dal 60 do bílých a ten druhý dostal 90. Ale on se vyhýloval, ten co dostal 90. On si asi myslí, že přežije prostě, dobrá to nechápu. Tam je další duo. Mě střílí. Tady na to duo, vole. Jo, dám. To co dělá, kámo, on je mrdanej. Ty píče, dobrý aim, bro. Je na hit. A nevím, kde je ten můj, ale... Mně už je mrtvý, jo? Já nevím, kde je ten můj, já jsem ho ztratil. On chokejnul. Tá, chokejnul, rychle. No. Tady dole, pojď. Nevidím. Neletěl insta dolů? Ne, není tam. Tak kde je jako pičo, musel letět insta dolů? Nevím. Tam není ale v těch buildách. Tady je dole duo, tak pojď sem, ale... Kde je dole? Tady u mě. Musíš tam, marknout do piči. V tom baráku. Jo. Tak já si přepím. Nemáš shockwave? Co? Yeah.
Jdu. That's good. Nice. Byl rebooty. Nebo mě celo video nic neměl do piče. Nedělal by mě lehovno. Aha, měl. Dobrý. A case on your mom's grave, GG, noob. Nejsou ostatní, ale. Báček načil celkem. No, oni jsou v té bajsce. Oni jsou tamhle, jo. Ježíš, tak to je extrém. Tak to je hard cringe, kámo. Ježíš, tomu prostě nedáš snipe, kámo, jak jsi slabej. No, já jsem střelil na random, ale on na mě taky mířil. Jo, samozřejmě. Jo, samozřejmě. 106, moc jen zasranej, no jsme... AAAAAA! PIČO! Dobrý, zas. Banana, banana! Box! Bad. Komu? Já jsem ho dvakrát vyslal. No, jsem na mě bude něco prostě říkat, tak jako. Borec, já jsem borec. Kurva, jsem tím. On se fajtí dál. Tady, tam jsou, tam jsou. Jo, vidím, vidím, vidím. Musím popojit medkit, a! Píča. 31. Pane, kam si popnul medkit? To je jedno, vole, že se nezabijeme. Běž. Je na hit, Valkert. Na hit moc nejde, ty kokota, docela 40. No tak teď je doslova na hit. Ty zabil dva jednou ránou? Ne. Jo, já to nechápu, ty tam fajtíš s týkem. Já ho naháním a on prostě běhne tobě přímo do držky. Kámo, ta čárčka, fialová čárčka legit god na té aréně, kámo. To je fakt jak pumpa. To co jako dělá tady borec? Ale kdyby se zaseknul ve vzduchu. No. Ne, nebudeš opěvovat. Jsem na hit. Nevím, jsem na hit. Co mi dal? Tam esko někde. Esko. Aha, záda. Kamo, tak píča. To jsou oni, vole. Ne, na esku jsou, co mi dal, podle mě, já nevím. Ale jsem dostal totální páčky, kámo, total. Když jsi dostal od každého dva hity. Čau, Albis. Počkej. Už nejsem. Kamu... To ti ležit mrdá na tu hlavu do piče. To nevím, jestli to čas? U mě. Kamu je kreklej, proč mu nic nedal? Nok, ten druhý šok vejvnou pičus. Však bude znova ten kámoš. Na esko. A piči, jak hodně lidí žije, vele, čo na to? Žije docela, no. Čo tam osa? Aaaa! Čuj na nás, kurva! Jsem vám posral teďka. To jsou ti, co mě dají laser, podle mě. Myslíš? Mhm. Můžu se na ně podívat. Jdem to očeknout. Pičo. Pojď sem tě. Edit, kurva. Edit. To ti je. Čemu můžeš přestat? Ty pišo, kurva, mám nervy. Nezabij to, mýho. No, tak já jsem zabil toho, že jo, cože? Kamu, proč každý shockwave je, jsi zasraný cripple, kurva? To fakt nevím, jo. Ty si jako myslíš, že přežijou, jo, nebo? Hele, nevím. Ta druhá sračka. O, co? To jak jsem ho hitnul? WTF? Jsem mířil vedle něho. 92. Mám tady doufat, že na nás napojedou ty, jako jsem snipl. Play. Ty pičo, on mě má bocnul. OK, actually good je tohle.
Dávám si ještě jeden bejk a jdu. Myslím, že nechci mě tam, jo? Znáš se, píče. Co to jako bylo za play, píčo? Oni ho podkopávám. Pocen! Jo. 112? Dek. Ty píčo, kamo. Ještě, že jsem se počkal s tou čárčkou. Na ten hit perfektní. Kde bym raketomet, chill? Já nemám nic nabitý, kurva. To ještě rád jsi tu. Ty se prdol hrát. Na. Finished. Až mi, co je tamhle? Co je za tam, do piči? Hej, dej to, hej, máš, vyjel to, dej to raketomet. Nedám. Dělej, já to chci zase udělat pak. Na poslední kill, jo? Jo. 24. 30, 28, je 28. Na hit, je na hit. Tady je na hit, lemo. To je to dřevo. Ty stříš úplně jako jinýho, Violeta. Já vím, vole. Jedno. Ty vždycky jí zbavili solo dua. No, co jako udělat ten tapek? Halo, musíš to editnout! To je idiot, ty piča. Kam oni zase riftli? Ještě jedno solo někde. To je jeden dupal, bylo nějaký pocit. Nevím, pojď zajebat to duo a jdem to solo. Jo, ale u mě. To jako jak nehituju. Není to raketomer Violeta. Pojď, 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 zasnipu, na. Kurva. Máš rakety? Jo, nice. Dobrý, pojď to duo. Jeden byl white, jo? Ale jsem se vyhýloval, nevím. Zajeba? Jo, zajeba. Okej. Já nevím, jak je low, kam se bojím do něj střelit tou čáčkou. Dobrý, má shieldy. Pičo, kamo. Je kreklej skoro. Pičo, vole, on jde prostě do mě. Chilluj. Je kreklej, je jdu si pro něj. Pojď sem! Já mu rozbiju box. No, dobrý, já jsem mrtvej. Kámo! Kde je zás? A kámo, jestli se vyhýluje do piči. A se zabiju. BOOM! 30 kilo,